Michael Jackson, Queen, Henry Purcell nebo George Gershwin. To je pouze zlomek jmen interpretů, které svým posluchačům nabízí repertoár souboru Brass Six, který je opravdu bez hranic. Klasickou hudbu nejen v tom klasickém aranžmá si vyslechli návštěvníci druhého koncertu jarního hudebního festivalu v Dolních Bojanovicích. Tento festival je tradiční akcí, která obohacuje dolnobojanovský kulturní kalendář již od roku 1998. Za mnohá léta své existence hostil mnoho význačných muzikantů a hudebních formací, jako jsou například Janáčkovo kvarteto nebo Václav Hudeček. Dneska je to v rámci již 16. ročníku jarního hudebního festivalu koncert jazzového seskupení, který má repertoár bez hranic, a to je soubor Brass Six. Festival již mnoho let organizuje obec Dolní Bojanovice spolu se základní uměleckou školou, přičemž nositelé myšlenky uspořádání hudebního festivalu byli Stanislav Fatěna, Josef Komosný a Štěpán Esterka. V Dolních Bojanovicích máme spoustu muzikantů, kteří se věnují taky klasické hudbě, ať už to ve svatováclavském sboru a orchestru, tak i jinak. A navíc zde byla založena před více než 20 lety základní umělecká škola, tak předtím tady byl ještě hudební kurz, tak stále takové to hudební podhoubí tady jakoby bylo. No a tak začali dělat postupně koncerty, nejdříve prvně to bylo v chrámu svatého Václava, no a až později nakonec vlastně z toho vznikla ta myšlenka uspořádat pro občany zde, aby měli to kulturní vyžití taky, a převedlo se to na profesionální festival, jarní hudební festival, s tím, že se sem zvou profesionální tělesa. Zpočátku se začínalo s domácími tělesy a okolními. Pořadatelé dbají na pestrost každého ročníku a zvou stále nové interprety, kteří na jarním hudebním festivalu ještě nevystupovali, a také zohledňují zájem a hudební preference dolnobojanovčanů, aby si přišli na své. Vzhledem k tomu, že soubor Brass Six je kolektiv mladých umělců, kteří studovali konzervatoře, Janáčkovu akademii muzických umění, a navíc známe se z dob studií, když to řeknu teda popravdě, a vím, že jsou to dneska interpreti, kteří sedí v těch nejlepších našich profesionálních orchestrech, filharmoniích, anebo případně jiných orchestrech, jako je B-side band, tak a studovali jsme spolu, a ještě tady dlouho nebyly žádné žestové seskupení, tak jsem dostal nápad prostě zkrátka pozvat je a zkusit koncert s nimi. Ačkoliv Brass Six v Dolních Bojanovicích vystupovali poprvé, nebylo pro ně pódium kulturního domu zcela neznámé. Na dnešní koncert se těšíme moc, je to taková speciální akce pro nás, protože je to vlastně, chystám se, že to budu říkat i lidem při koncertě, je to vlastně přesně 15 let, co jsme tady na tomto pódiu, v tomto sále točili naše první CDčko. Dokonce se stejným panem režisérem, který nás dneska bude tady přizvučovat. A takže v tomto ohledu je to opravdu speciální a vlastně výročí 15 let pro nás, ale vlastně nikdy jsme v Bojanovicích nehráli, sice tady v okolí ano, ale v Bojanovicích přímo ne, jenom jsme tady natáčeli teda to CDčko, takže se velmi těšíme a bude to pro nás takový trošku návrat, snad možná i comeback bych mohl říct, a to nejenom proto, že se vracíme sem do Bojanovic, ale taky proto, že se teďka po trošku delším čase zase začínáme koncertovat, protože jsme, když to řeknu nadneseně, byli na mateřské všichni máme tak dvě děti teďka, a během toho, co se nám ty děti rodily, tak jsme se neúplně dokázali sejít, takže je to pro nás teďka takový comeback a moc se na to těšíme. Koncerty souboru Brass Six jsou plné jak klasických melodií, tak těch jazzových a populárních. Není neobvyklé, že si na svá vystoupení zvou tanečníky nebo doladí své kostýmy tak, aby byl koncert pro hosty zajímavý také vizuálně. Pro ten druhý koncert festivalu v Dolních Bojanovicích si připravili pouť hudebními dekádami v první polovině koncertu a zvířecí témata v té druhé polovině. Dneska uvidíte a uslyšíte, nebo uvidí posluchači právě ty obě polohy našeho souboru, to znamená i tu klasickou, kde zahrajeme takové ty naše nejoblíbenější a nejosvědčenější kusy, jako Albinonyho, Persla, taky předehru k Figarově svatbě, Uherský tanec Brámsův, ale všechno jsou to trošku už potom úpravy do toho modernějšího rázu, a po přestávce potom máme tady taky přizvaného bubeníka. Dneska s námi hostuje Petr Ptáček a budeme hrát právě takové ty skladby trošku modernější, bude to do jazzu, bude to zase trošku z jednoho projektu, který jsme dělali, který se jmenoval Zvířata na pódiu, a tak ty skladby a ty písničky jsou inspirované různými zvířátky. Bude slavný zamilovaný žabák a
bude ptačí země a tak všechno možné. Takže bude se to trošku motat kolem těch zvířátek a bude to hudba modernější, jazzová. V první polovině si příznivci zvuku žesťových nástrojů mimo jiné vychutnali skladby jako například Sonáta pro dvě trubky, Uherský tanec, Předehru kopeře Figarova svatba a skladby George Gershwina. Po přestávce k hudebníkům na pódium přibyl bubeník Petr Ptáček, aby spolu mohli rozjet tu zvířecí část a zahrát skladby se zvířecí tematikou, mezi kterými nechyběl zamilovaný žabák Václava Trojana, chameleon nebo srážka s kňourem. Poslední jmenovaná skladba pochází z autorské dílny Brass Six. Náš soubor vznikl v roce 2000 a dali jsme se dohromady vlastně tak, že jsme byli většinou spolužáci ze stejné generace, znali jsme se všichni. Začali jsme vlastně ten soubor jsme založili, protože podobný jsme měli na konzervatoři v Kroměříži s kolegou pozornistou Daliborem Procházkou, ten právě se mnou hrával v tom souboru a prostě tady ta komorní hudba nás velice bavila a tak jsme ten soubor založili, ale jinak jsme vlastně všichni zaměstnání v různých symfonických orchestrech. Hornista Karel Hofmann je solo hornistou brněnské filharmonie. Já působím v Praze v České filharmonii, bas trombonista Dalibor Procházka, ten hraje v Moravské filharmonii v Olomouci. Takže jak vidíte, je poměrně složité naplánovat společný čas, protože každá ta filharmonie je samozřejmě v různých časech, na různých turné, v Japonsku, v Číně a tak dále. Takže když se nám to už konečně podaří, tak se sejdeme a rádi spolu muzicírujeme, jako to bude právě dneska tady v Bojanovicích.